هرموش. Kloučkem? Jsem zhrávej na ty runy, debilní teda. A ten štít ne, jo. Zrodili se poskoci. Je to za 350, ale. Haló. Vole, já těbe jdu do tebe, vole. A to nejde, jsem na to prdeli. Nesmaj ti to, jo? Dokud bude tato forma živit, jo, no. Musím ji strestat. První trojka na tvoje. Vole, ta popina je fakt šinka. Ona je taková debilní. Formu těchto smrtelníků vstřebám do té své. Já asi. Já jí to vynahradím. Nemáš nikoho. On to asi prostě myslí, že prostě vyhraje ten souboj, ne? Prostě hovno. Ale já ji tady ještě nemám. Ona se sportla domů. Portí se sám, hele, kámo. Já nechci až moc dopředu. Teleport. Uhasím světlo. Temnota bude díky lidem. Vem si to, ne? Máš vardy, ne? Tak se jebni na vardu, ne? Ty nemáš vardy? Máš jednu vardu, ne? Jsem vaše zúčtování, smrtelníci. Špíno.
Zatím vedu v Towerech, tak jako... To je trochu problém, že jdeš backa. Vardí se to tam, vardí si to tam. Tady. Normálně v tom trávníku. Na. Jo, vyšlo to. Kámo, já musím jí... Ty vole. Mám... Doufám, že se nebyl. Ale ne. Počkej. Já bych si klidně flashnul, no. Spojenec byl zabit. Nebych vstupla. A měl bych ultku taky, měl bych ultku, takže já bych sem přešel. Znači ty ještě jak řeknu pak. Budou říkat, že jsem já si vždycky oťukám trochu, pak ti řeknu, že mi si pomůžeš. Tak. Ha, popinu tady mám. Počkat, já si jenom tady to vyfarmím. Já doufám, že nebude tady. Co? Teď by se to dalo možná... ...se dalo pušnout, že... Kupina, debilní. Já jdu back. Nebo mi to tady jakoby potom podefuj. Aby nemohla pušovat. Nepřítel byl zabit. Dvojzáře. Síla já doufají ve světování. Já jim dám smrt. Já nevím, já jsem nikdy nepoznal. Vím, že modrý zpomaluje. Oh. Můžeš. No, jdi si do jungle. Nebo bysme... Nebo Heralda, hele.
Oh lol. Posrala si flash úplně debilně. Já nemám co tady dělat, ty vole. Mám co jako čím stunout, ty vole. Jo, ale to už jsem mu dal. Jebe na ně. Musíme toho Heralda, ty vole. Vem si blučko, ty vole, vem si blučko, ty vole, a sar na něj a musíme Heralda pak. Ale na to pouš je skoro zničená věž. Vem si žabáka, vem vyžert. What the fuck, proč se vrací? Má tam vardu. Má tam vardu. Spojenec byl zabit. Běsnění. Tam není, ne? Dvojzářez. Jebej toho Heralda. Já ti pak pomůžu. Musíme toho Heralda. Dokud má víc života. Už jdu. Smite. Používáš. Teď. Tak si jo, no teď musel jsi se... až ho budeš mít. Ty vole. Sorry no. Počkej. Ale vem... Máte mě to sami. Stvořilo jí mé vězení. Vem si pamatuj, před chvíli než jsme šli na toho Heralda, tak si to šel tudma a ona se zdalovala, takže ona věděla, nebo o tobě, protože ona tam měla vardu ještě. Nebo protože měla ten štít, to dvojitý V. Já nevím.
Ne, to si musela, až ho zabiješ, tak se tam vytvoří tady, někde ve prostředku se vytvoří to oko a to musíš sebrat. Asi jdu vzít Redko, pokud tam je teda. Nebo, ne, toho měl Kane vlastně, nebo kdo. Váš tým zničil věc. Pojďte sem, kluci. Tvůj tým zničil inhibitor. Já myslel, že půjde Tudma, ten nátrok zdebilní, on šel